LPS Život Andreje, druhý díl. Její sen. Co se to děje? Protože je to takový všechno divný. Tady je všechno nějaký jiný a jiný barvy. Ale ne! Takhle nesmí vypadat. Zoe! Co já? Pojď dál. Zoe, to je nějak špatně, ne? Ne, není mi špatně. Je mi hodně dobře. Něco se tady změnilo. A co by se tady mělo nějak měnit? Ne, nech mě. Nenechám tě. Naživu. Nesnáším tě. Jsi hrozná. Jak tohle o mě můžeš říct, když jsme nejlepší kamarádky? Vypadni odsaď. Pomoc! Aspoň začkám tady. Dost na mě neslyší. Tak aspoň fialko. Aspoň Fifi. Co je? Co se děje? Co se děje se Zoe? Já nevím. Co se děje s tebou? Nic se se mnou neděje. Připadáš mi nějaká divná. Všichni mi připadáte divní, všichni jste takový zelený a všechno. A ty jsi zase modrá. Máš to tady černý. Co? Pane bože, a teď to tady něco změnilo. Jenom ty se změnila.